Pátek 13. srpna se pro obyvatele Rychnova nad Kněžnou stal významným dnem. Po mnoha desítkách let se totiž dočkali krytého plaveckého bazénu. A právě v pátek 13. si sportovní areál mohli lidé prohlédnout v rámci dne otevřených dveří. Bazén vyrostl v průběhu 2 let na místě bývalého průmyslového areálu Prefa za výrazné finanční podpory Evropské unie. Stavba přišla na více jak 153 milionů korun. Je to moc hezky. Pro Rychnov to je událost. Bazén jsem viděla, no je pěkný. Vedle 25-metrového plaveckého bazénu, tobogánu, výřivky, parní komory či divoké řeky je pro návštěvníky připraven také speciální bazén, který bude určen pro těhotné maminky a jejich ratolesti. V tomhletom bazénku bude speciálně plavání pro děti a bude to od 6 měsíců do 6 let. Během dne otevřených dveří byla diskutovaným tématem cena vstupného, která je výrazně vyšší než v okolních bazénech. Například běžná hodinová sazba ve zrekonstruovaném bazénu v Ústí nad Orlicí nebo v České Třebové vyjde na 46 korun. V Rychnově nad Kněžnou pak na 80. Pro rodinu s dětma jako je to dost, že to bude dost drahý špás. Jo, myslím, že s tou permanentkou to docela jde. No. Akorát to dětské plavání, to nám přišlo docela drahé, protože je asi o 1000 dražší, než to jsme chodili v Ústí, tak nám to přišlo docela drahý za ten kurz. Oficiální zahájení provozu je v pondělí 16. srpna. Pro Českou televizi Pavel Vrba, Rychnov nad Kněžnou.